Škola je podle mě dobrý sluha, ale špatný pán, asi tak stejně jako oheň, možná i stejně jako ty peníze. Nemyslím si, že škola by byla úplně k ničemu, ale myslím si, že spoustu důležitých věcí vás ve škole prostě nenaučí. Myslím si, že škola vás nepřipraví úplně dobře na reálný, praktický život. Myslím si, že oficiální nějaký školní osnovy jsou dost zmatený a hlavně si myslím, že je extrémně jednoduchý si z toho neodníst vůbec nic. Bejt na ten systém akorát nasraný a víc třeba základku s tím, že vám to je jako, máte pocit, že vám to je k ničemu. Než se ale začneme zabývat všema těma věcma, co tam podle mě chybí a který si myslím, že se naučit naopak musíte, chtěl bych vám říct svůj názor na to, co se ve škole naopak naučíte. Dneska jsem si pro vás teda připravil video ve formě tier listu. Tier list znamená, že řadíte nějaký věci podle nějakých kritérií, většinou je to třeba podle oblíbenosti, no a celkově nejčastěji podle toho, jak vám ta věc přijde obecně dobrá. Co to ale znamená dobrá? Dneska se nebudeme bavit o tom, jaký předměty mě osobně ve škole nejvíc bavily, nebo který si myslím, že jsou nejzábavnější, nebo na který jsem se nejvíc těšil. Dneska si seřadíme školní předměty z druhého stupně, takový ty nejklasičtější, podle toho, jak si já myslím, že se v tom stavu, v jakým se vyučovali, když jsem já studoval tyhle předměty, tak jak moc v tomhle stavu jsou vám užiteční do praktického života. Takže já vezmu svoje zkušenosti z druhého stupně základky, trošku prvního, ale hlavně druhého, a taky z gymnázia, kde jsem všechny tyhle předměty měl taky. A pokusím se vám dneska ve 24 letech, což znamená 5-6 let potom, co jsem z toho gymnázia vyšel, tak nějak objasnit, k čemu vám tyhle věci vlastně v životě budou, jestli k něčemu a jak moc jsou užitečný. K čemu to bude ale vám tohle celý, pro boha. Můžete se mnou samozřejmě nesouhlasit a můžete mě pomoct v nějakým poznání něčeho, co jsem třeba minul, nebo co říkám podle vás špatně. Je to subjektivní týdlist, list, takže samozřejmě je tady velký prostor pro nějakou diskuzi, pro nějaký přesvědčování z jedné strany, z druhé strany. Myslím si ale, že by tohle mohlo být extrémně užitečný lidem, který v té škole prostě třeba sedějí a myslí si, že to je celý k ničemu, tak se možná dneska dozvědějí, k čemu třeba nějaký ty věci podle mě jsou užitečný a zároveň pokud mám přijde, že toho je v té škole moc a že to nedáváte a že prostě máte z toho deprese, tak získáte alespoň nějakou ideu, podle toho, co vám dneska řeknu, možná, čemu se vyplatí věnovat v té škole třeba víc jo, a čemu třeba zase míň. Z čeho vyplývají moje zkušenosti? Chodil jsem na základní školu Emmy Destinový na druhý stupeň, která byla podle mě super, je to jazyková škola a chodil jsem na gymnázium Arabská. Jsou to školy v Praze a v obě podle mě byly fakt dobrý. Jsem s nima víceméně spokojený. Myslím si ale, že problémy, o kterých budu mluvit, nejsou tak úplně navázány na tyhle konkrétní školy, že jsou navázaný na ten systém jako takovej. Obecně si nejsem vůbec jistý, jestli se to dneska učí stejně, jinak, líp nebo hůř a to je právě to, co bych chtěl třeba vidět od vás. Takže uf, jdeme na to, mám tady připravený týr list a začneme asi úplně od spoda. Co si myslím, že je pozitivní, že v F-týru není podle mě žádný předmět. Podle mě není žádný z těch předmětů, který by vám nedal vůbec nic, který by byl úplně k ničemu, ze kterého bych byl akorát prostě naštvaný a říkal bych si, promrhal jsem tím prostě, promrhal jsem tím prostě spoustu času a je mi to úplně k ničemu. Je tady ten F-tier a já jsem ho tam dal schválně, původně tam bylo jenom pět týrů, ale schválně jsem ho tam dal, abych vám ukázal svůj názor, že podle mě žádný z těchto předmětů není vyloženě k ničemu. Do f týru nedáváme naštěstí, mohlo by tam něco být, naštěstí tam nedáváme nic. Není tady nic, co byl úplný odpad prostě. D -tier. Do D týru už budu muset dát tady tělesnou výchovu. A teďka začnou ty hejty, že jo. Tělák jsme všichni měli rádi, všichni jsme se těšili, až se nebudeme muset učit, až si budeme zahrát prostě fotbal, volejbal, až si budeme zacvičit. Tělák je neskutečně důležitý, ale proč ho teda probohat spodu D týru, když pohyb je to, co potřebujeme opravdu hodně. Tělák by mohl být úplně jednoduše v S týru. Ale pozor, teďka si musíme zpátky vzpomenout na to, podle jakých kritérií tohle bereme, tehle tier Tehle tier list, tier list je dělaný podle toho, jak se ty předměty reálně skutečně vyučují. A proto dávám tělák prostě do D protože tam si myslím, že je jeden z největších prostorů na zlepšení. Na těláku bychom se mohli učit, jak se správně jí, jak se správně chodí, jak se správně sedí nebo běhá, jak se starat o svoje tělo, jak žít zdravě, jak prostě optimalizovat svůj životní styl. A Místo toho se na těláku naučíme se teda jak dělat kotrmelec, což je skvělý, anebo stojku. To mě actually i bavilo. A jinak 90% zhruba hodin tělesné výchovy probíhá tak, že přijde učitel, takhle vám tam hodí myčudu a jde na kávu. A nebo do té myčudy kope s váma. Takže to si myslím, že je zdaleka největší prostor pro zlepšení zhruba tak v celém školství a je to extrémně podceňovaný. Samozřejmě máme nejenom v Americe, ale i u nás určitě problémy s tím, že, jsou, že mají děti nadváhu a tak dále. Myslím si, že pokud děti naučíte, aby měli ten sport rádi a nebyli šikanovaní za to, že neumějí fotbal, tak ten tělák může být jako trošičku něco jiného, než, to je, než to je dneska. Myslím si, že tam je obrovský, obrovský prostor pro zlepšení. Další co umístíme do D-týru, bohužel není tady jenom jedna věc, jsou dvě věci, je občanka, občanská výchova, výchova k občanství, každý to má jinak. Je to taky předmět, který má podle mě úplně úžasný potenciál toho, co všechno by se tam dalo učit. A místo toho mám pocit, že jsem se z ní nenaučil fakt jako vůbec nic prostě. Já si asi fakt nepamatuju vůbec nic, co bych se na občance naučil. Jako možná nějaký politický systémy, to, jak to prostě u nás funguje, nepřijde to asi zase tak důležitý, ale to samé se učilo i v zemáku, že jo? v zeměpisu, ke mu se taky dostaneme. Takže, jako nevím, prostě. Myslím si, že v občanské výchově by se dalo krásně učit třeba to, jak funguje daňový systém, jak si odvést daně, jak si vyplnit, jak si zajistit bydlení, jak si prostě sehnat hypotéku. Mohla by se tam učit ta finanční gramotnost, že jo, k tomu je tam taky prostě nádherný prostor. Jako u nás nic takového prostě nikdy nebylo občanka byla taková, vztahy by se tam dali brát, jo. Podle mě jako občanská výchova, jako taková ta daně a vztahy, to, to, je skoro až na dva školní předměty, jako. Takže jak si najít prostě partnera, podle čeho si vybírat, uh, jak se chovat k lidem, psychologie, že jo, trošku jako nějaká praktická psychologie, všechno, co se dá na internetu úžasného najít, načíst, tak v občance jako nic prostě. Je to takový pro mě taková prázdná vzpomínka na nic. Takže takhle hodnotím občanku. Doufám třeba, že vy máte s občankou lepší zkušenosti a že to třeba někde actually se tam něco někdo naučí. napište do komentářů, ale za mě to musí být prostě d tier jako. Ano, není to f tier něco málo jsem se tam naučil, občas tam byla nějaká jedna, nějaká zajímavost a ty hodiny byly jako OK, ale prostě nebylo tam nic jako nic prostě, co, co by mě změnilo život k lepšímu, podle mě. Teďka hodně lidí možná naštvu, možná hodně lidí potěším. Vezmu chemii a hodím ji tady do C-týru nad ten D-týr. Prosím vás, ještě jedno specifikum. Tehle týdlist list vůbec nezohledňuje nějakou vaší specializaci nebo preferenci. Samozřejmě, pokud se chcete stát někým, kdo pracuje v oboru chemie, tak chemie pro vás bude prostě A-týr nebo S-týr, že jo. A tady to nezohledňuje ani jako to, jak mě to bavilo, jak už jsem říkal, jo. Hodnotím fakt to, jak to člověku pomůže v každodenním praktickém životě, tyhle předměty. Což je podle mě to, co by škola měla dělat. Otázka, jestli by to tak měla být. Podle mě jo. Chemie je jeden z těch předmětů, kde jako je dobrý vědět, jak to funguje. Je podle mě hrozně dobrý znát jako základy, vědět, že věci jsou složený prostě z nějakých chemických prvků, že všechno, prostě veškerý život je založený na nějakých chemických procesech a tak dále. Je dobrý znát ty základy. Ale jakmile se dostanete dál než k těm základům, tak už je to prostě věc vaší specializace. Jestli se tomu chcete věnovat nebo ne. A jestli ne, tak je vám to úplně podle mě k ničemu. Takhle já pohlížím na chemii. Mě chemie ve škole vždycky bavila. Kdybych to měl hodnotit podle toho, jak mě baví, tak bych dal klidně i a -tier. Ale myslím si, že v reálném životě, kromě rozpouštění kaká, prostě že vím, vím, že to je difuze, kromě toho, že teďka studuju, jak se dělají baterie a tak a rozumím tomu, co je teda prvek a, a, takovýhle věci, tak dobrý, jako, ale je to jeden z těch všeobecných přehledů, který podle mě jsou trošičku slabší, nejsou tolik důležitý. Máme tady teďka dva týry, kde budu dávat věci z takzvaného všeobecného přehledu, kde lidi hrozně často argumentují, no tohle musíš znát, tohle je všeobecný přehled. Tak jako ano, ale furt se to podle mě musí řadit podle ty užitečnosti a chemie teda za mě C, k té chemii tam budu muset hodit i dějak. A tady si myslím, že schytám spoustu hejtu, protože dějepis spousta lidí říká, musíme se z minulosti poučit, minulost je hrozně důležitá. Uh, ano, já souhlasím v tomhle určitě. A myslím si, že pokud by se dějak učil správně, tak by mohl být třeba i v Bčku, možná i v A, spíš v B. Ale dávám ho do Cčka z jednoho jednoduchého důvodu. Co podle mě děják dělá hrozně špatně, když se vyučuje na škole děják, je prioritizace prostě důležitosti a nějaký jako bych to řekl, nějaký jako váhy těch událostí, jo. Vy se učíte třeba o pravěku, o nějakém vzniku civilizace nebo vzniku prostě života na zemi chviličku. Přestože to bylo nejdelší období v historii prostě země. Je důležité si uvědomit, že lidi se 200 tisíc let prostě seděli na prdeli, víceméně v jeskyni a potom teprve bumla nějaká jako Průmyslová revoluce první a začalo to všechno jít hrozně hrozně rychle. A třeba za posledních 20 let jsme udělali víc pokroku než za prvních 200 000 let. A to je třeba něco, co jsem se naučil až třeba kolem 20 let na, na internetu, z videí prostě, z populárně naučných věcí, zatímco z dějáku ve škole mám vzpomínky OK, dost dlouho se probírala třeba nedávná historie jako druhá světová válka, to si myslím, že je všechno extrémně důležitý. Co si myslím, že je taky důležitý, je ten pravěk, ty základy, odkud jsme přišli, jak to vzniklo, ale co si myslím, že je méně důležitý, je ten balast mezi tím prostě. Nějaký ty učení se jmen přemyslovců, nějaký ty Napoleoni, tyhle věci, Tohle je fakt můj velmi subjektivní názor a myslím si, že tyhle věci vám v životě prostě, je to spousta šprtání, nebudou úplně užitečný, ale myslím si, že kdyby dějak směřoval k tomu, aby člověka naučil, odkaď jsme teda jakože přišli a bylo to víc jako vosekaný a víc se to soustředilo na ty důležitější věci, tak by to mohlo být lepší. Ale takhle dějak musím prostě srovnatelně s tou chemí hodit do C. Pokud se tomu věnujete, je to váš koníček super, skvělý. Pokud hledáte využití v reálném životě pro dějepis, nějaký určitě najdete, a jak říkám, patří to k těm všeobecným přehledům, když se bavíte prostě s nějakými lidmi, abyste nevypadali jako debil, tak je dobrý znát nějaké jako události a, a postavy důležitý, ale myslím si, že prostě ta využitelnost tam není taková. Takže proto dějak hodně argumentuju a házím ho tady do C a myslím si, že se to schytám hodně hejtu. Pošlete to tam. Pak tady mám XV, což je HV nebo VV, výtvarka, hudebka, jo. Tak taky, dávám to do C. Myslím si, že je důležité naučit se být kreativní. To si myslím, že je zásadní pro člověka, jakýhokoliv. Já sám osobně ještě pracuji ve kreativní sféře, takže pro mě je to ještě důležitý na druhou mám rád kreslení, mám strašně rád kreslení i zpívání a všechno. Ale trošičku mě štve na výchovách to, že jsou to trošičku potom nenápadně se to přerodí jako v druhý děják a najednou se učíte jména malířů a najednou se učíte jména tady nějakých skladatelů. A myslím si, že jsou mnohem důležitější věci, které je třeba se naučit, co se týče kultury a umění, jo. Myslím si, že by se klidně mohlo učit víc třeba o filmech, já bych to určitě ocenil, kdyby byla nějaká historie filmu. Ale nechápu, z jakého důvodu máte na výběr tyhle dvě dost úzké součásti kultury, výtvarku a hudebku, jako prostě malíře a hudebníky. Vo filmech tam není třeba nic. Neučíte se tam prostě třeba počítačovou grafiku, neučíte se tam prostě web design, nějaký věci, které jsou jako pro dnešek extrémně relevantní a dala by se krásně spojit třeba výtvarka s informatikou a kde učili byste se tam ve Photoshopu nebo v nějakém prostě free, free softwaru jako dělat nějaké kreativní věci. Já tohle to vidím hodně jako subjektivně z toho důvodu, že, že dělám prostě videa a tím se živím. Ale na základce jsem k tomu ani jako nepřičuchl. A bylo by to hezký, kdybych býval jako jo, možná to je dneska zase jinak, je fakt, že ty možnosti třeba nebyly takový, ale ty výchovy si myslím, že mají velký potenciál být třeba v Bčku, možná v Ačku a je to taky hodně o zaměření, pro mě by mohly být v Sku, ale myslím si, že tam je zase hrozně vyvejstěnýho potenciálu toho, že se učíte naspamět 18 skladatelů na každý test a jejich životy a jejich kariéry. Pro Boha proč prostě? Podle mě tohle je to trošičku zbytečný, pokud se tím nehodláte specializovat do toho, věnovat se tomu, pak jako držím hubu samozřejmě, ale pro každodenní život opět ta využitelnost nic moc. Tak, a tím jsme si schrnuli tady ten všeobecný přehled, jeho horší polovinu a teď se jdeme podívat na tu lepší. Beru zeměpis, který jsem moc neměl rád a házím ho tam. V čem si jako sakra myslím, že je zeměpis lepší než dějepis chemie? Myslím si, že zeměpis je mnohem... Jsou to mnohem aktuálnější znalosti. To, že víte, kde leží nějaký země, to, že se naučíte něco o cizích kulturách, tak myslím si, že vám to může být reálně velmi užitečný. Myslím si, že potenciálně jako fakt hodně. Pokud chcete cestovat a cestování, já osobně třeba vidím jako velkou jako životní náplň, tak zeměpis opět je velmi užitečný a myslím si, že budete působit hloupěji, co se týče všeobecného přehledu, když nebudete vědět, kde leží nějaká země versus kdybyste třeba nevěděli, jakou značku má nějaký chemický prvek. Jo, takže proto ten zeměpis je to zase, není to kdo ví jaký, že by vám to prostě odevřelo všude dveře a tak, není to nějaký úplně cheat jako až se budeme bavit třeba o S tieru nebo A tieru, tak to B -čko je pořád, jo, dobrý, je to dobrý, hodí se, hodí se, ale není to rozhodně nepostradatelný, nebo není to to nejdůležitější. Takhle já vnímám zeměpis, který jsem nikdy moc rád neměl, protože to pro mě bylo spousta šprtání. Cestování miluju, miluju prostě kultury a jazyky a všechno, a jako fakt zeměpis je něco, co bych logicky rád mít měl, ale nikdy mi to nešlo v té škole. Ale musím ho ocenit, protože podle mě už je to jeden z těch předmětů, který užiteční jsou a můžou být ještě mnohem víc, pokud se specializujete, jak jsem říkal už předtím. Stejně tak vidím biologii neboli přírodopis. Myslím si, že je stejně jako u té chemie důležitý znát prostě nějaký ty základy, jak to funguje ten život pro Boha, jak funguje naše vlastní tělo. Myslím si, že tam je přesah s tím potenciálním tělákem, tou tělesnou výchovou, že byste se naučili, jak pracují vaše svaly a orgány. Musím říct, že náš učitel na biologii na, na Gimplu, který byl úplně úžasný, tak mě naučil víc o tělesné výchově než učitel těláku. Protože jsme se na biologii občas učili věci, jako uh, jak si manažovat spánek, jak je optimální spát. Jo, a ta, takovýhle prostě jako užiteční rady a typy, a ty, který si myslím, že by spíš měly být jako v tělesné výchově, že by vám měl někdo říkat, jako, jak optimálně spát. Ale učili jsme se, jak prostě funguje naše tělo trošičku víc v té biologii a v tom vidím jako velký potenciál v biologii člověka. Tak je samozřejmě otázka, takový ten omílaný joke, jak je důležitý znát prostě, co dělá mitochondrie v buňce, že jo. Tak to si myslím, že taky úplně tolik užitečný není, ale zase je to úplný základ. Jo? Stejně jako tak byste měli vědět podle mě ten všeobecný přehled, jak je země stará víc než jakou bitvu vyhrál Napoleon. To je podle mě třeba důležitější. Vědět, jak je stará země a jak vznikla, než jakou bitvu vyhrál Napoleon. Takhle to beru prostě já. Já jsem trošku jako vědecky založený, takže to dává samozřejmě smysl. Na no a u přírodopisu to samý prostě. Jak vzniknul život, jak funguje, z čeho se skládá. Já jsem odmala měl hrozně rád zvířátka a takovéhle věci, takže to je pro mě taky jako no brainer trošku z toho osobního hlediska, ale kdybych to měl brát co nejvíc objektivně, řekl bych, že ten přírodopis biologie vám může být užitečná, hlavně ve vztahu k tomu vlastnímu tělu a vlastní biologii člověka, což by měl dělat spíš ten tělák. Takže proto hodnotím takhle vysoko, jinak ty věci jsou opět zase trošičku jako všeobecný přehled, anebo pokud se specializujete, abych to tady neříkal už milionkrát. Dospodobně si myslím, že funguje i fyzika. Myslím si, že fyzikální zákony, na kterých zkrátka prostě stojí celý vesmír, tak je taky dobrý znát, protože je to o tom, jak, jak ten svět prostě jako funguje kolem nás. Myslím si, že proto je dobrý znát jako fyziku. Myslím si, že fyzika a když znáte fyziku a rozumíte fyzice, tak najednou rozumíte přeneseně jako spoustě věcí, jo, opravdu spoustě věcí. Rozumíte tomu, jak funguje pokrok, rozumíte tomu, jak fungují technologie určitý, který prostě do budoucna jsou šíleně perspektivní. Přemýšlím, ta fyzika je něco prostě mezi C -čkem a B -čkem v tuhle chvíli, pro mě, ale myslím si, že zkrátka je důležitější znát základy fyziky než děláku nebo chemie. Myslím si, že to je, že to je využitelnější. Přestože se třeba s fyzikou úplně jako v řešení třeba nějakých problémů nesetkáte na každodenní bázi. Já jsem měl fyziku taky vždycky rád, to byl jeden z mých oblíbenějších předmětů, ale hlavně si myslím, je to fakt důležitý z toho důvodu, aby člověk viděl, jak fungují věci kolem něj. Proč prostě mi spadne tuška, když takhle upustím proč ze země nelítáme pryč, jo, takovýhle ty úplný základy. No a další, co si dáme do B týru, je tady XE, což je libovolný druhý jazyk s proměnou X, jo. Může to být španělština, může to být ruština, němčina, ale není to angliština, není to angliština, to ne. Druhý jazyk si myslím, že může být extrémně užitečný, pokud bydlíte třeba v nějaký zemi, kde se tím jazykem mluví, anebo pro to cestování, ale mimo to, mimo tuhle jako Rizí praktičnost si myslím, že je dost dobrý se naučit druhý jazyk, i co se týče nějakého vývoje, nějakého trénování mozku. Já sám se teďka začínám po dost dlouhé době učit e, třetí jazyk, protože celou dobu 8 nebo 10 let jsem se učil němčinu, kterou jsem nesnášel vždycky. A teďka se učím španělštinu a tam mě baví o dost víc, teda musím říct, a myslím, že mi to jde i rychleji. A strašně vnímám, když jsem začal úplně nuly ze španělštinou, že se mi jako rozvíjí přemýšlení a že to pro mě funguje, jako že, že, to, že, to, že mi to dělá velkou službu v tom smyslu, že víc rozumím nějakým celkovým kontextům, jako jak i funguje ta kultura, proč něco nějak funguje třeba i v jiném jazyce. A já osobně mám taky jazyky hrozně rád, takže tímhle jsem ovlivněný. Ale co se týče té praktičnosti, abych se k tomu vrátil zpátky. Jo, myslím si, že druhý jazyk může být užitečný. Myslím si, že jazyky obecně jsou asi. Možná jedna z těch nejdůležitějších věcí, co se ve škole učíte. A tahle, ten druhý, hlavně třeba kvůli tomu, abyste získali nějaký známý, přes který si pak můžete najít třeba nějakou práci, abyste se třeba v té práci domluvili, pokud to ta práce bude vyžadovat, třeba zrovna tímhle s tím druhým jazykem. No a do B týru se nám tady vejde ještě jedna věc, a to je informatika. Informatika, pokud by se učila fakt jako dost dobře, tak by mohla být klidně i v A týru, S týru. Ona se neučí podle mě zase tak dobře, ale jo, naučil jsem se, naučil jsem se třeba v informatice, jak pracovat s Excelem. A pokud bych nebyl geek a neuměl bych prostě pracovat s počítačem tak, jak jsem uměl v té době, tak bych se naučil, jak pracovat s tím počítačem. A to si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí, která, kterou můžete dneska se jako opravdu naučit. Jo, fakt fak si to myslím, Prostě určitě by se dalo učit i líp, určitě by se dali učit věci, které jsou užitečnější v informatice, práce s internetem, s vyhledáváním informací, mnohem lepší, jak využít technologie pro svůj prospěch v osobním životě, co třeba nedělat, jo, co se týče informatiky. Myslím si, že je tam hodně potenciálu pro zlepšení do, e, do A nebo do S týru, ale hodíme to do B, protože jo, jako hodí se. No a teďka tady máme ty úplně podle mě jako chuťovky, takový to, co se vám hodí nejvíc v reálném životě. A tady bude potřeba asi i nejvíc argumentace. Začneme tím, tím nejhorším z pohledu diváctva, tím, co spousta lidí na škole nesnáší zdaleka nejvíc. A co já tady, přestože jsem s tím taky měl velký problémy, přestože jsem z toho často, ne často, ale občas propadal, tak vezmu matiku a prostě ji prostě hodím do Ačka, protože matika je základ snad fakt úplně všeho. Matika je základ řešení problému, matika je základ nějaký logiky. Matika je podle mě základ přemýšlení jako takovýho. A základy matiky, to, že si umíte prostě spočítat rohlíky v obchodě, jasně. To, že si umíte spočítat, kolik ty rohlíky stojí, jasně. To, že si umíte spočítat, kolik ty rohlíky budou stát za pět let, to už je zase trošku něco jiného. Ale hlavně, hlavně to logické myšlení. To, že třeba v dnešní době pandemie umíte číst grafy, že víte, jak ty grafy fungují, že víte, jak fungují nějaké funkce a křivky. Jsou to věci, které v té škole vám přijdou nejvíc zbytečný a abstraktní, ale opravdu světe divce fakt v tom životě jako jsou. Občas je musíte trošku hledat, ale myslím si, že ta matika je extrémně důležitá. A že, mys, že kdo umí matiku dobře, kdo, kdo rozumí matematice a logice do větší míry, tak má v životě fakt jako náskok a je napřed. A už to pro mě není jenom ten b toho všeobecného přehledu, který se jakože místy hodí, ale je to věc, která se hodí fakt každodenně. Ať už jde o počítání peněz, který samozřejmě taky souvisí i třeba s tou občanskou výchovou, že jo, podle mě měl by. Ať už jde o měření čehokoliv, stavění baráku, prostě matiku potřebuje to úplně všude. Neříkám, že nějakou úplně pokročilou, ale jak říkám, třeba ke čtení těch grafů nebo funkcí se taky hodí, jak funguje prostě exponenciála. Matika pro mě byla vždycky zábavná. Jo, ne, neříkám, že jako ne, ale zároveň nemám prostě pro ní takový nadání, abych ji prostě úplně krásně čerpal a byl jsem v ní taky velký lajdák, že jsem nedělal domácí úkoly a pak jsem prostě byl pozadu s tou látkou a napsal jsem test na pětku, to se mi prostě stávalo. Ale bylo to spíš kvůli tomu, že, že jsem tomu nevěnoval se tolik, jak bych měl, než že by jsem to považoval za prostě nějaký hloupý nebo, nebo že bych to odsoudil. Takže matiku, matiku fakt si cením a matika musím říct, že je skvělá věc. A stejně tak, skvělá věc je čeština. Čeština pro mě na základce byl asi nejoblíbenější předmět ze všech. Na střední už potom vodosmí, protože na střední se z češtiny stane takzvaný dějak 2 a učíte se tam spisovatele a jejich díla a jejich životy a neučíte se to, co jako se potřebujete naučit a co překvapivý množství podle mě lidí neumí, když vyjde ze střední školy a to je prostě třeba psát. A nejde jenom jako o to napsat něco hezkého, nějaký tvůrčí psaní, jde prostě o to třeba ovládat ten pravopis jako zručně. Myslím si, že ze všech věcí, které tady jsou, tak nejvíc pro nějakého pozorovatele svoji inteligenci, kterou vydáváte na, na snížíte tím, když neumíte dobře češtinu. Jo, když napíšete někomu e-mail a máte tam špatně y, y, tak vás pravděpodobně jako nepřijme třeba jako zaměstnance, myslím. Takže myslím si, že češtinu je extrémně důležitý znát zase samozřejmě ty základy. Myslím si, že není důležitý znát spisovatele a jejich díla tolik. To je prostě dějak dva zase a aplikuje se na to všechno, co jsem říkal o dějáku. Jo, jsou tam věci, které jsou významné a které bychom měli znát, některé možná trošku méně, ale rozhodně nejsou tak praktický, jako to, že se naučíte prostě ve svém jazyce i přemýšlet, i psát, i číst. A čtení je fakt důležitý. Čtení knížek je fakt důležitý a z toho se pak v životě dál učíte strašně moc. Když potom, co vyjdete školu, čtete knihy. A ty knihy, ty knihy nemusíte číst vždycky v češtině. No. A tím se dostávám tady k tomuhle úžasnému předmětu, který nedám do a ru, ale dám ho do s ru. A to je angličtina. Angličtina si zaslouží svoje vlastní video. Angličtina je nejdůležitější předmět na základní a střední škole absolutně bez pochyby podle mě. K tomuhle nemám absolutně prostě nemá žádnou konkurenci angličtina. Myslím si, že se dokonce i vyučuje dobře, proto ji dám do estýru. Měl jsem i horší učitel angličtiny i lepší. Měl jsem i rodilý mluvčí, což bylo skvělý. Ale angliština, abych to schrnul, protože oni ní budu dělat video uh, i zvlášť, je taková brána do světa. Prostě jakmile se naučíte anglicky, máte k dispozici veškerý vědění světa skrz internet. A tohle znamená hrozně moc. Pokud něco v češtině není, tak si to prostě najdete v angličtině a načerpáte ty informace. Já angličtinu konzumuju, co se týče médií, ať už jde o nauční média nebo zábavu, zhruba tak z 95% bych řekl. A ten zbytek jsou nějaký český prostě články, většinou nechci být arrogantní, ale většinou takový hloupější zjednodušení oproti těm anglickým původním verzím třeba. V angličtině se všechno dozvíte víceméně nejdřív, co se týče nějakého světového dění. Angličtinou se téměř všude domluvíte. V angličtině jsou veškeré návody, dokumentace ke všemu, veškeré problémy, které v životě naleznete, tak i jejich řešení, pokud si ho budete chtít třeba vygooglit, naleznete pravděpodobně v angličtině, mnohem lépe než v češtině. Angličtina je prostě klíč k tomu, abyste se mohli vydat jako abstraktně, ale i doslova jako do světa. S vaším věděním, s vaší hlavou, s vaší kariérou, se vším. Myslím si, že angličtina je absolutně zásadní pro cokoliv a že nic není ve škole důležitější než angličtina. A strašně rád bych byl, aby mě třeba někdo vyvedl z omylu a řekl, hele, ale ten děpis vlastně není tak úplně jako C, ale spíš A, protože tohle a tohle, jo. Ale myslím si, že to je takhle. A myslím si, že můžeme si udělat ještě vlastně doplnění tohohle z toho tier listu. Takhle to je, jak to je teď. Ale pokud by byl naplněný ten fakt, jako potenciál toho školství k tomu, jako jak to může být užitečný, tak by tělák mohl být tady, tak by občanka mohla být tady. Jo. Matika Čeština z těch už úplně víc nevytřískáte, i kdyby se tady trošičku víc soustředilo na ten pravopis, tak by to bylo někde mezi S a A. -čkem. A hlavně tyhle sty, no. hlavně ten tělák a ta občanka by se mohly hnout, informatika by se určitě mohla hnout do S -tíru. A jinak si myslím, že pokud by se v té biologii učilo trošičku taky víc nějakých trošičku praktičtějších věcí, tak by to mohlo být v A -týru. Takhle si myslím, že by to mohlo být ideálně. Kdyby to školství fungovalo, taky by mělo. Ale samozřejmě tady spoustu předmětů trošičku i chybí. Takhle to je reálně. no. Pokud se teďka ve škole, já vám fakt doporučuji, dejte do té angličtiny fakt všechno. Neflákejte angličtinu, neflákejte angličtinu, nebuďte tak nasraný na matiku, případě na češtinu. Naučte se fakt dobře pravopis a psát, abyste nebyli za hloupé lidi. Tady těm předmětům můžete dát, kolik chcete. A tělák si prosím vás doplňte opravdu za školou. jako by naučte se o jídle, o stravě a naučte se o pohybu. Jak, jak to má být, jak to lidské tělo funguje, jak, jak, byste, co byste měli dělat se sebou. Vím, uh, že <laughs> tohle to zní úplně hrozně, že vám tady něco jako říkám, ale já, já se snažím s tímhle jenom pomoct a trošku to, trošičku to působí určitě strašně arrogantně. Takže za to se moc omlouvám. A snažím se vám pomoct, ať už vám je 10 nebo 20 nebo 15 nebo, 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 možná i víc, tak 24 letý kluk se vám tady prostě svěřil s tím, co si myslí o současném stavu předmětů ve škole, jak si vyučují a jaký jsou podle něj nejdůležitější. A vy ho za to teďka můžete zajít.